Každé dny vzniká hromada nových coinů. Jak tohle je prostě live a koukejte, kolik tady se spamuje nových coinů. Je to extrém. Je to masakr. Pak tady máte ještě jiný chain base. Tady to taky trošku furt přibývá. A zorientovat se v tom a vědět prostě který nebo je jako legit, protože reálně 99% z toho tady jsou jenom obří skemy, což se můžeme klidně kouknout. Rozklikneme a můžeme se kouknout třeba na web stránky i Twitter. Ty, co už nemají ani web stránky Twitter, tak to je jasný prostě scam. A vidíme, že to není asi nic extra, prostě nějaký divný coin. A lidi do něho nějak random investujou. A právě přefiltrovat se nějak přes to a zjistit, co je dobrý coin, nebo aby tam nebylo riziko, že to někdo dumpne, nebo fakt jako proděláte penízky, tak je tady GMGN. Zatím opravdu nejlepší nástroj, který používám na tenhle research. A hned si to ukážeme, proč je takhle skvělý. Dáme si tady nové páry. Dáme si dashboard. Tady vidíme nějaké info. Co je na tom nejlepší, můžeme si tady zakliknout takový filtr, kde já si zakliknu třeba, ať mi to ukazuje coiny jenom, které mají jednu sociální medium. Tady mám, že se ty coiny nebudou jako prostě jich víc generovat. Blacklist, to už je nějaká třeba známá, prostě z nějakou důvodu je to na blacklistu, že ta peněženka už je prostě nějak propálová, dělá hodně poděly a prostě si to když tak vygooglujte. Tohle je taky pro mě dost důležité, že developer prostě ještě to neprodal všechno, protože jak on to všechno prodal, tak je jasné, že ten coin půjde jako do sraček, že v blízké době, protože tam není, kdo by jako se staral o ty sociálky, kdo by to nějak marketoval a je tam toho prostě hodně a v podstatě se to sesype, že jo. Dále si to můžete ještě klidně zakliknout nějaké jiné věci, ale to by úplně mělo stačit. A tady už vidíte něco už mi to přefiltrovalo a můžeme si schválně jen tak ze srandy rozkliknout pár třeba coinů tady, úplně random. A jakmile si rozkliknete ten coin, nebo si tady prostě napíšete, vyhledáte ten váš vlastní, dáte si tam adresu, cokoliv, tak tady vidíme další informace. Vidím teda, co to je za coin, jakou tu má adresu. Tady jsou ty sociální média, takže já si to třeba rozklikám, kouknu se na to a vidím, že má třeba 3000 followers, což když ten coin začal před 6 minutami je dost podezřelé. Takže se buď jako třeba i kouknu, kolik, jako jestli to nejsou nějací Arabi, nějaké prostě fake věci, jak znáte. A zčeknu si to, no. What? OK. Takhle si to většinou zčeknu. A tak ještě důležitá věc, tady vidím, že 99,9% jsou insideři. Prostě insider. Počkejte, asi bohužel. Aha, zajímavé. No to je jedno, takže jdeme tomu, že tohle už je pro mě prostě red flag brutální, když tady někdo drží všechny skoro tokeny, takže to je prostě čau. Tady máme vít. Samozřejmě tady tohle je burza, v podstatě DEX burza, takže to neřešíte. A tady máte teď třeba super info, že vidíte, tohle je ten, kdo to vytvořil a ještě to je nějaký sniper, že prostě snipuje. Tady víte i sniper, kolik se tam prostě přiskočilo sniperů. Můžete si tady hodit nejlépe sekundu, protože v tomhle se dějou rychle pohyby a v podstatě ty coiny jsou teprve hodinu teďkom launchle. Tady vidíme další informace, že jo, klasiku, market cap, blablabla, volume a tedy. Tady máme tež nějaké informace.
Zelené samozřejmě znamená dobré a tady vidíme, že prostě hodně holdrů drží velkou část toho tokenu, což zase není zase tak, jako je to trošku red flag, ale není zase tak velký, protože ten token nedrží skoro nikdo, takže je to úplně fakt, tady vidíte, že od toho drží 700 lidí, což je skoro jako nic, že jo. Takhle si to můžeme klidně projet. Jsou to nějací normální peněženky, nic extra. Vždycky si třeba rozklikám, Telegram mě ani moc nezajímá, vždycky mě zajímá X. Jako hledáte fakt nějakou prostě aktivní komunitu a hlavně, aby to nebyl nějaký třeba poděl. Jakože prostě poslat jenom 3 věci, což jako OK. Hlavně i když ta stránka je taková hezčí, pěknější a jde vidět, že si na tom nechali záležet. Hlavně i třeba, když mají jako ten odznáček, prostě to jako není úplně nějaká velká investice, ale když už mají odznáček a vidíte, že ta stránka je trošku, vidíte, že taky low budget prostě stránka, kterou typeček udělal prostě velmi rychle. Samozřejmě někdy to může být myšleno schválně, což byste poznali. Tohle je prostě jenom low budget stránka na rychle udělaná. Takže ten coin jako OK vypadá v pohodě. Je tu nějaký potenciál prostě něčeho, ale mně se to třeba prostě nelíbí, takže už jenom prostě i z pocitu, že se mi to nelíbí, bych do toho jako neinvestoval. Tady vidím taky 85% jsou insideři a tady už to vidíte přímo, jak jsou červení. Takže to něčím prostě smrdí, no. To může být klidně i jeden člověk, co má prostě jenom tolik valetek. On nakoupil strašně moc za rychle, takže on může si s tím coinem vlastně dělat, co chce a jakmile tu přiletí nějací jiní lidi nebo nějací jiní investoři, co tam hodí větší nějaké částky nebo něco, tak on to klidně může dumpnout, že jo. Ale má to celkem velké volume. Tady někdo využil burzy Sol Casino a v podstatě se jmenuje stejně. Dal tam vlastně jejich NFTčko, dal tady vlastně i jejich link a i se v podstatě jmenuje stejně jak oni. Tím chce asi přilákat nějaké prostě lidi, co si asi toho nevšimnou, protože tohle není určitě jejich token, protože oni mají svůj vlastní a určitě by nedělali tady nějakého medvěda debilního. A už jenom to, že to odkazuje na jejich prostě stránku, na jejich hlavní stránku, tak prostě pro mě je to tež jako tohle velký red flag, protože hodně coinů, tež třeba sranda, oni hodně těch skamerů, oni využívají jiných třeba úspěšných coinů, takže on tady využil přímo nějakou burzu, i se v podstatě tak pojmenoval vlastně i NFTčko, co oni nabízí. A třeba tak jsem našel EMU, takhle jsem našel EMU, že týpek jak kdyby launchoval na Pump Funu, někde ji prostě launchoval, vypadalo to hodně legit, vypadalo to hodně pěkně, i když jsem si rozklikl ty webovky i ty jejich stránky, tak mi to vlastně odkazalo přímo na tohle. Tak já říkám, tyjo, wow, i měli bench, měli followery, hodně, dívejte, hodně prostě postů, hodně pěkná komunita. I pěkná stránka, fakt se mi to líbilo. Jsem říkal, tak jo, že zainvestuju do toho. Emma super. Že do toho zainvestuju, jen jsem si to vlastně, vždycky je dobré, jak si dostanete na tu stránku, jak se proklikáte třeba sem nebo sem, tak vlastně to proklikat zase celé znova, ale teď jakoby odsaď. Takže já jsem se vlastně dostal z téhle Emmy, jsem se dostal na tu jejich stránku a z téhle jejich stránky vlastně jsem se pak dostal na ten jejich, přímo tu máte Dex, Telegram X, bla, Dex Screen. Rozklikal jsem se, sice to můj obrazek Dex Screenu, ale už mě to posílalo na GMGenu, což je ještě lepší. A zjistil jsem, že ten coin vlastně už je launchovaný, že ten coin má vlastně už víc market cap, než byl na pump.fun. To jsem zjistil, že to je legit coin a ten, co byl na pump.fun, byl jenom nějaký prostě scam poděl, že jo. Jen tam hodil jejich odznaky, jejich webovky a svým způsobem jsem se ale díky tomu dostal i Gemi, no.
Prostě se mi ten coin v tom líbil, ten jako ten originální a koupil jsem si jemu, no. Koupil jsem si emu a teď to něco robí. A ještě skvěle vlastně, co jsem vám chtěl říct, tady ještě vidíte, normálně si koneknete si k tomu svoji peněženku, nemusíte jako přes tohle obchodovat, dá se tady přímo i obchodovat, přesto je to rychle, mají i svého Telegram bota, všechno tohle, jako nepoužíval jsem to, nemusíte používat klasicky svého Telegrama, co používám já, Trojan, Base, ty jsou zatím nejlepší, ale když si jenom koneknete sem, tak vy vidíte vstupy vaše. Tady vidíte, že já jsem koupil tady a pak jsem ještě dokupoval třeba tady. Takže to se mi úplně super líbí, že já tady vidím vstupy, pak mám třeba tady, to vám neříkám, ať si tyhle coiny kupujete, jen vám chci ukázat prostě, jak to tady funguje. Tady vidíte, že jsem nějaký Kama coin, tak vidíte, že jsem tady dokoupil, tady někde nahoře. A tady mám Wolfa, tady Wolfa jsem třeba koupil tady. Takže hezky prostě vidíte, dokonce tu máte i přímo v jaké ceně, za kolik. Tady mám za $80, pak jsem koupil za další 80, 125 a dalších 150. A můžeme si dát třeba příklad, jak by mohly vypadat. Jdeme tomu, že tohle už vidíte, že to je coin, který už je jako launchlen 41 dnů. Jako Wolfa asi vám klidně doporučím, vám vlastně ukážu, jak by měl ten třeba coin vypadat, který byste tady našli. Samozřejmě čím dřív ho najdete, tím lépe. 41 dnů už je jako pozdě, ale furt tady vidím velký potenciál Wolfa, navíc je to další z bandíčky, jak je Pepe Bread. A víte kam to dosáhl Pepe Bread. A Wolf je prostě další v pořadí. Můžeme se klidně jenom kouknout, jak by to mohlo vypadat. Vidíte, už tady mají 12 000 followerů, je to všechno legit, mají fivku, jsou aktivní, vidíte i tady hodně srdíček, repostů a klidně i když si vyhledáte i ten coin, třeba Wolf, můžete takhle vyhledat $Wolf a vidíme, jestli komunita, jestli to někdo sdílí. Tady vidíte přímo Wolfa, nějaký Ronnie to sdílel, tady další Wolf. Takže komunita hodně aktivní a takhle samozřejmě na tom začátku to nemusí takhle být, ale většinou, když už je to nějaký lepší projekt, tak většinou už tam budou i na začátku nějací ti lidi, že jo, a i to prostě rychle vystřelí, že jo, že nebudete úplně fakt asi na tom začátku, to by měli mít fakt jako hodně lak, navíc tam může být nějaký předprodej toho tokenu, ale vidíte, ta stránka je prostě pěkná, už tady vidíte samozřejmě si to můžete všechno proklikat a na vašem zvážení pak, jestli chcete prostě do toho investovat, jo. Ale takhle poznáte prostě dobré coiny, vidíte, Wolf je aktivní, jeho komunita ho vlastně sdílí, přesdíluje, takže tady je vlastně potenciál velký, i ta komunita hlavně měli nějaký call, na X volali, pak ji hodně, jste si všimli, že to přesdílou lidi a jsou hlavně aktivní, že jo, tady furt něco sdílejí za novinky, dávají nějaké, je to prostě prdel, že jo, a čím víc aktivnější i oni budou, teď je to fakt také jednodušší, že fakt vidím, jako dáme si třeba Ponkeho příklad. Ponke je brutálně aktivní na TikToku, všude. Dáme si příklad z Ponkeho, Ponke už je tu 200 dní, ale ta komunita je brutální. Furt něco postují, už dívejte, kolik mají followerů. Na Instagramu mají ještě snad víc mnohem. Jo, na Instagramu mají 400 000, nevím, jestli i TikTok dávají. Ale ta komunita je brutálně aktivní. A už jenom tím, že jsou aktivní a dělají tyhle bomby, tak prostě Ponke jede bomby. Ponke tady jako nemá v plánu zastavovat, tyjo. Vidíte, jak vystřeluje. Tady z nejvyššího z nějakých 5, tady už zase skoro 7 mají byl vlastně, no. Tady to skočilo dolů, že jo, mohli jste dobře nakoupit. A tady, vole, už 7, no, a už si to prostě celé se to zvedá, celé to jede, Ponke jede, koukejte na to, tyjo. Ponke si tady vytvořil další strop, v kterém tady zase pojede nějaké bombičky a půjde si pro vrchol, a to jenom za to, že
asi jsou prostě aktivní a postupují, dává to i smysl, že jo. Je to i vtipné, je to, koukejte na to, to je úlet. Neinvestujte si do Ponkeho, že jo. Takže Ponke jako je velké procento mého portfolia a vidím to teď u Landwolfa, oni dělají v podstatě to samé a proč tomu nevěřit, že tohle půjde taky do velkých výšin. Samozřejmě tohle není investiční rada a já nejsem žádný investiční poradce, ale věřím tomu, že když už Pepe, Brad udělali tyhle bomby a Landwolf je další v pořadí, sice určitě nepředběhne Pepeho a Breta, ale mohl by tam hodit pořádné rakety. Jo, ještě důležitá věc, co jsem vám zapomněl ukázat. Jak máte třeba tady Wolfa, tak tady i dokonce vidíte velryby. Je to tak? Vidíte velryby a co to znamená? Takže když to prostě skáčou třeba velryby, tak to bude něco velkého, nebo prostě se očekává aspoň, jsou to prostě nějací velcí hráči, že jo? A když už tam vidíte velké hráče, tak to něco bude znamenat, že jo? Klidně můžeme schválně kouknout na Ponkeho, kolik je v Ponke velkých hráčů. Jo. Vidíte, i Ponke tady má hodně velryb. Hodně velkých hráčů. Bot. OK, to je všechno, co jsem vám vlastně zapomněl říct. Velryby. Jako to bylo asi všechno GM, nevím, co víc bych vám tu mohl říct. Jsou tady i jiné, jakoby, networky, samozřejmě Solana preferovat. Fakt doporučuji všechno si to znova, klidně si to normálně vygooglujte, že co to znamená, že jsem to vysvětloval něco, tady to jsou ty nejdůležitější věci, Burn, jako taky možná si můžete zakliknout, tím si fakt přelistujete a je to fakt super, vidíte tady, hlavně si dávajte pozor na takové, už je PayPay token a teď tu máte zase BayBay, to je další jakoby nějaká napodobenina. Samozřejmě neříkám, že na ní nemůžete vydělat, ale už je to prostě napodobenina nějakého jiného coinu, který vlastně PayPay je zase napodobenina jako zase coinu PP, ale prostě jdete furt takhle dolů a čím větší napodobenina toho je, tím menší market cap to může získat. Takže tohle je úplně někde dole. Takže už jenom vlastně z principu tenhle coin nemůže nikdy získat velký, prostě brutální market cap, i kdyby to byl dobrý tým nebo něco, prostě už je nad ním ten PP, teď dokonce ten PayPay a tohle je další napodobenina. Sice jako dalo by se na tom vydělat, ale vidíte, to je spíš jenom někdo, kdo se chce svést na další jakoby vlně PPho, PayPayho a tady těchto věcí. Ještě taky hodně dělám, co by vám mohlo pomoct. Já bych už teď do toho neinvestoval, už víte, že tu je hodně insiderů, je to prostě propal. Nebudu se ani rozklikávat ty sociálky a tak. A samozřejmě, když to nemá sociálky, tak je to úplně nejvíc propal, do toho bych taky jako vůbec nic nehodil. A ještě hodně mi pomáhá rak check. Ještě klidně si to vemu, hodím si to do rak checku, dám si check. Tady vidíte, že to je celkem v pohodě, že to je good. Z nějakého důvodu to vyhodnotilo, že to je good. Ale já tady mám nějaké redka, takže... A tady to zase vyhodnotilo rak probability 90%. Zajímavé. To rak check většinou bývá hodně skeptický. Prostě dvakrát prověřuj, jednou prodělej. Dvakrát ověřuj, jednou prodělej. Jo, rak check taky dobrý nástroj, sice teď nevím, proč u tady tohoto dělat tohle, když tady mi to jasně říká, že 90% je rak probability. Jo, to není Pepe, to je vlastně... tak to je vlastně ještě něco jiného. To není na Pepe, to se omlouvám. To je PayPay, ale zase na jiného medvěda. Bože můj. Víte, to je strašně low budget sheet, to je zase nějaký scammer podělaný. No, důžil se, mám to tady už určitě dost vysvětlil. Gamageddon, super nástroj. Určitě používej. Pokud chceš investovat do nějakých coinů, nejdřív to projedu přes Gamageddon. Rakcheck. Projedu s tím, ověřím všechno. Fakt si dej radši na čas, sice rychlost je tady fakt důležitá. Investovat
co nejdříve být fakt na tom spodku, avšak doporučuji fakt radši zvážit si to, prověřit si to, dát si klidně na ten čas, než to hodit fakt do nějaké kraviny, která jako fakt, i když to máte takhle přefiltrované, je tady fakt stejně, tady zbývá hodně, možná i těch 90, možná i víc. V stále projektu, které fakt ze dne na den skončí a máte jakoby nulu. Takže i tak, pokud chcete investovat do těchto meme, co začínají takhle na začátku, fakt investujte to, co si můžete dovolit ztratit, fakt malinký kapitál, klidně i ten blbý dolar, vole, tam hodit, protože tady můžete chytnout fakt klidně 100x, když se to zadaří a z $1 budete mít $100, že jo? Což by byla jako taky modníčka, že jo? Já doufám, že jsem ti předal informaci a budeš teď používat GMGN. Samozřejmě přes tohle netradu klasicky přes Trojana a Base. Zatím nejlepší boti, které používám. Doporučuji klidně používat oba dva. Každý na jednom mám copy trading, na druhém třeba dávám trady. Možná si i uděláme videjko o tom, jak používat vlastně ty Telegram boty, protože jsem byl vůči tomu trošku skeptický a teď, jak už to používám, tak jako nerad bych to měnil. Nerad bych přecházel, je to fakt úplně jednoduché, je to super, hej. Takže jo, já jsem rád, že jsi zkoukal. Bylo to trošku delší, než jsem čekal a doufám, že jsi ale všechno pochopil. Vysvětlil jsem ti to snad skvěle a dobře. Vysvětlil jsem ti to snad pěkně. Si jdu teď najíst. Si dát obídek. Tak se má, když to byl člověk.